dělat cokoliv chceš. Vůbec nevím, co bych bez tebe dělal. Celý život tě tento svět jenom odstrkuje. Nic tam dole nemáš. Nikomu tam na tobě nezáleží. Ale mám teď tebe. Ta bolest mě zžírá už tak dlouho. Cítím jenom ji. Byl jsem na tom stejně. A ta tvá bolest později zmizela. Ne, ale časem nad tou bolestí převážilo ještě něco silnějšího. Láska, kterou jsme k sobě cítili. Na to by se měl soustředit, Shadowe. Maria je sice pryč, ale vaše láska tu bude navždy.